Takže já jsem se do Parfums dostala přes kamarádku, která mě doporučila, a mojí náplní práce je analytik, dělám v IT oddělení a primárně komunikuji s biznesem, to znamená, že mám za úkol řešit jejich požadavky, ať už se jedná o nové věci nebo o opravu chyb, zadat je k řešení, předtím samozřejmě popsat a dohlídnout na to, že to řešení dojde do zdárného konce. Hotovo.